Česká plavecká špička se sjela do Chomutova na zimní mistrovství České republiky dospělých a dorostů, které se konalo během posledních 4 dní minulého týdne v městských lázních. Domácí plavci na závodech významně zabodovali. Simona Baumertová získala celkem 6 domácích mistrovských titulů. Je spolu se závodníkem Slávy Veš Plzeň Honzou Šeflem, který získal stejný počet, tím je neúspěšnější zde na šampionátu. Potom Ondra Baumert získal několik mistrovských titulů juniorské kategorie a toho dalšího, který jsme měli nástupních výstězů, byl Filip Škorvaga. Simona Baumertová se představila celkem v 8 finálových závodech, z nich si kromě 6 zlatých odnesla i jednu stříbrnou medaili. Právě ona se zasloužila o pokoření českého rekordu na polohové stovce, kdy doplavala v čase 1 minuta, 1 vteřina a 32 setin. Já jsem to mistrovství začala českým rekordem na 100 metrů polohově, takže to mě tak trošku nabudilo, ale jsem trošku nachlazená, tak ty výkony byly trošku omezený tou nemocí, ale jsem naprosto spokojená. Teď je tady perfektní atmosféra. Na domácím zimním mistrovství startovali i plavci, kteří prozatím patří spíše k vycházejícím nadějím chomutovského plavání a jejich největší závody jsou ještě před nimi. Zde by zasloužil velkou pochvalu Tomáš Franta, který překonal 4x nejlepší výkon 13-letého žactva. Já si myslím, že v Chomutově a konkrétně plavání v Chomutově má hodně velkou, myslím si, dobrou budoucnost a jen ty nejlepší výsledky. A chomutovské plavání by v budoucnosti mohlo získat ještě větší vyhlas, neboť Simona Baumertová si pro příští léto klade cíle nejvyšší. Splnit ten nejtěžší limit na olympiádu, protože mi do něj chybí 0,3 na 200 metrů znak. A tam se pokusí co nejlíp zaplavat, když se tam dostanu. A to by jí určitě přáli i všichni fanoušci českého závodního plavání, kteří po 4 dny vytvářeli mistrovským závodům výbornou kulisu a pomohli sportovcům vydat ze sebe maximum.